Číselný obor 0 až 100, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které obsahují 9 desítek, desítek, vybarvěte žlutě. Tak jednoduché příklady od desítky, která má jistý počet jednotek, tento počet odčítáme, čili budou nám asi vycházet celé desítky a já to zkusím obráceně nebudu nejdříve počítat, ale zkusím odhadnout, a to bude docela lehké, které výsledky budou obsahovat 9 desítek. Tak, jdeme. Určitě ne, určitě ne. Ano, kde je ještě 9 desítek? Zde a ještě někde? Nevidím. Rychlé řešení. Ju, já jsem něco přehlédl tady jsem ještě něco přehlédl. Vidíte to, taky se mi to povede. Tak, tohle to bylo. Kontrola, takže jsem to všechno dobře neodhadl. Nevadí. Vrátíme se a procvičíme na Pexesu. Takže jeden hráč. Vememe nejdříve příklady 94 minus 4 rovná se 90. To je tady. 33 minus 3 rovná se 30

k 50, tento příklad. A já jsem byl ještě rychlejší, 23 sekund. To si myslím, že není špatné, takže vy zatrénujte a puste se do cvičení čtyři, které vám určitě půjde.